Toto je norek. V přírodě denně urazí velké vzdálenosti, hodně plave a noru si vystýlá listím, trávou a nazbíranými pírky. Toto není norek, je to kožešina. Alespoň na kožešinové farmě ve Velkém Ratmírově. A také v moravských Kninicích, v Jiříkovicích, v Syrovicích, v Dolní Cedekvi a v Křižanovicích. Díváte se na aktuální záběry s farem, které v tuto chvíli fungují v České republice. Kromě norků jsou zde trápeny a zabíjeny také lišky polární, lišky obecné, činčily a dokonce i fretky. Zraněným a ochrnutým zvířatům není poskytováno ošetření. Norci v klecích trpí takovým stresem, že si uhryzávají ocasy a vykusují si kůži z těla. Navzájem na sebe útočí. Poruchy spánku patří k jejich lehčím problémům, pokud vůbec spí. Až čtvrtina činčil v chovech trpí sebepoškozováním. Úmrtnost u mláďat norků tady dosahuje až 30%. Zvířata v klecích nemají na čem stát. Dochází ke zranění končetin. Pijí znečištěnou vodu, pokud vůbec mají co pít. Žijí ve vlastních výkalech. Chtějí pryč. Jsou to konec konců divoká zvířata. Ale zůstanou v klecích. A mnoho z nich tam také zemře. Dřív, než je někdo stihne zabít. Na kožešinových farmách se norci zabíjejí výfukovými plyny. V České republice se jich takto každý rok udusí 5 000. Na celém světě jich za stejných podmínek zemře 50 milionů. Stejně jako 10 milionů lišek. Ty se zabíjejí zase elektrickým proudem. Na celém světě takhle za jediný rok zahyne bezmála 90 milionů zvířat. Norci a lišky na farmách jsou zabíjeni v 6 až 8 měsících, činčili v 7 až 10 měsících. Ano, celou dobu mluvíme o bytostech, kterým není ani rok. Možná se ptáte, jestli takové zvíře opravdu nikdo nepohladí, zda se o ně opravdu nikdo nepostará. Ale pohladí. A jistě, že se bude starat. Je to přece norek. Většina obyvatel České republiky si přeje zákaz chovu takzvaných kožešinových zvířat. Kožešinové farmy už byly zcela zrušeny ve Velké Británii, v Rakousku, v Chorvatsku, v Bosně a Hercegovině. Zákaz chovu některých druhů platí v Holandsku a Dánsku. Toto je norek, ne že ne. Podepište petici za zrušení takzvaných kožešinových farem v České republice a ukažte to každému, komu můžete. Ukažte to kamarádům, ukažte to ministrovi, ukažte to vládě.